Dámy a pánové, já vás srdečně zdravím u dalšího dílu z naší série Dying Light 2 Stay Human a já se vás rovnou ze začátku zeptám, máte rádi sardinky a česnek? Doufám, že ano, protože to je přesně to, co dneska budeme dělat, jak můžete vidět na mapě, tak vydáváme se sem na tenhle quest, který se jmenuje Výzva česnek a sardinky a bude to určitě hodně, hodně zajímavé, takže já se tam dostanu. Já se tam dostanu a hned se vám ozvu, jak budeme na vrcholku, i když jak to tak vypadá, tak ono by to mělo být rychlovka. Tak a už jsme tady konečně, tak jdeme na ten questík. You guys okay? Ah, maybe you can help us. Help save our marriage. How about you just don't argue? You're right. We'll stop immediately. We love each other too much for that nonsense. Far too much. But without garlic? And no sardines. So, you can only make up with each other over sardines and garlic. Seriously? Oh, yes. All right, where can I find garlic and sardines? You see, it's like I told you. There are still good people in the world. I have to think where the sardines are. Give me a moment. But wild garlic grows here and there on the city's tallest buildings. So where are these sardines again? That's right. There was a convoy. Four trucks filled of the best sardines money could buy. But they crashed. It was horrible. Precious cans scattered all over the place. Horrible. But I still don't know where to find them. Give me a minute. Give me a minute. Oh, you'll never remember. I'll tell him. Like I said, they're scattered all over the neighborhood. And don't you sigh at me, mister. Okay, okay. Don't kill each other before I get back. Us? Why would you say such a thing? We speak only the gentlest poetry to each other. Poetry? More like sea shanties coming from you. Just keep calm and stay put. I'll find your sardines. I'll try. Grab the basket when you're ready. I'll mark the spots where the sardines are for you. Okay. Hodně dobrý questík teda. A hele, tady máme košík. Ty tady hodně odpočíváš, kamarád. Hodně odpočíváš. Dobré, dámy a pánové, no tak budeme tady shánět sardinky, očividně. Což je docela... Ty, tak toto je pár hustě. Zajímavé. Budeme tady shánět sardinky pro tady ty dva lofásky. Tak pojďme na to. Sleduju kontrolní body, to je jasný. Ty 2,5 minuty. No uvidíme, to bude docela dlouhé. No tak snad to zvládneme, já myslím, že bychom měli. Tak pojďme. Tak krása, tak tady. Jako tady přeskákávání, jako je ten parkour je fakt hrozně super, je to fakt pěkně udělaný. Je to fakt jako úplně krása. Tak pojďme, hop, tudma teď. Jo, jakože zase já nevím, jak to komentovat tady takovýhle momenty. Tady už použijeme toto. Drž se Aidne, drž se Aidne, super. Tak, perfektně, úplně krásně jsme landnuli. Oh fuck, ale tady ma budeme muset nějak jinak trošku. Možná mi napadlo toto. Toto je blbý, jo. Já tady nevím kudma. Chyťte tady Aidne rychle. Zkusíme jít rychle nějak tady to vyskákat. Tak, paráda. Tyjo, nevím, jestli to stíháme, toto je fakt jako hodně, hodně obtížná mise. Tak, perfektně Aidne, super. Tak, super. To nevypadá moc dobře pro nás asi. Hop, super Aidne. Ty vole, Aidne, pojď, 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 ještě to můžeme, podle mě to, ty 160 metrů, to ještě půjde. Možná jsem měl tady vzít spíš ten, ty jo, tady je to, to dívej. Hop. No, super Aidne, toto dáme, toto dáme. No, nádherně Aidne. No a ty tady přistaneme nádherně, tak pust se Aidne. To dali jsme to úplně v pohodě, ty jo. Ještě 9 sekund nám zbývalo.
Tak to jsem myslel, že jsme na tom teda hůř, ale byli jsme na tom dost v pohodě, ty brďo. Nice. Hotová výzva. Tak pojďme. Oh wow, you haven't killed each other. Here are your sardines. You're wonderful, our savior. Don't go overboard, he just brought us some sardines. So, do you roast the garlic first, or do you eat it raw with the sardines? Is this all you could find? We'll hardly be able to make up properly with this little. Can you bring us more? Pretty please? You guys never stop, do you? No to úplně kašlu, jako hele, máte tady, jestli vám tady podívám, tak 2.30, zvládl jsem to úplně perfektně, takže mě neotravujte vůbec, jako jak víc, nenažranci. Tak každopádně, dáme panové, tak to byla docela taková jednohubka, bych to nazval. Každopádně, na co se teď podíváme, tady je ten kemp, gauneři z centra, zajímavé. Tak, tady je zase klasicky táborák, který je víceméně k ničemu. One of two of life's great pleasures. I'm dying to hear what the other one is. What do you think? The sweet, sweet thrill of gambling, obviously. Oh yeah? What's your game? Now it's just boring cards. When the captain's not looking. Used to be much more crazy when the night runners were around. See that group of buildings there? They had a parkour course between them. There was this cheeky guy named, wait, Hassan, Hakan. Anyway, he used it to test recruits for their skills with the grappling hook. Gave them some wicked shit with it. Let me guess, you and the guys placed bets on who's gonna fall on his ass first. Exactly. Well. You do know how to have fun. I like you. Hey, tell you what. Why don't we bring the excitement back? How do you mean? Well, some of these recruits actually finished the course. And several of them had some crazy results, even. How about you test yourself and see if you can break their time? And I, well, I could take bets from the guys again. Win-win, eh? Hey, fellas, get your purses ready. We may have action here. If you feel up to it, just punch the bell. It's a bit dusty, as you can see. OK, frajerům prostě tady chybí nějaká zábava, tak uděláme ze sebe takovýho, uděláme ze sebe klouna prostě tady pro zábavu ostatní, ale Hakon tady byl a tady postavil nějakou dráhu, tak uvidíme. Ale pěkný zvoneček, tak pojďme na to. Aha, my máme nástroj hák s lanem, a tak asi tohle neuděláme. Nevadí, no, tak aspoň tak tuhle výzvu uděláme prostě hold jindy, protože nám chybí nějaký hák, já jsem ho teda viděl. Už v nějakém traileru nebo v nějakém gameplay jsem ho viděl, jak vypadá plus minus, takže na to se docela dost těším. A hele, jsme tady už. Don't you get enough adrenaline fighting for your life every day? You know what they say. Adrenaline leads to either fight or flight. I definitely miss the flight aspect. As in running away? No, dude. As in literally flying. These days, seemed only one person in this city could fly. Luan. Then you showed up. Well, you're a paraglider? So why do you miss flying? I mean, you can still do it. I was a skydiver, actually. And that particular flavor of flying is what I miss. But it was getting hard to run around the city in a squirrel suit with vials on your back. So me and my team developed this ultra-light and practical paraglider you can use without any additional gear. The night runners instantly fell in love with it. Wanted to learn how to fly. So I set up a test track for them. Paraglider City Tour, we used to call it. I picked the perfect spot. Far from the VNC Tower, far from St. Paul's Cathedral, and far enough from the Missy so their lookouts didn't spoil the fun for us. How do people do? They mostly sucked. Except for Luan. She took to it like a baby eagle falling from a nest. But I still hold the record. If you want to try and beat it,
Catch some flying thrills, be my guest. Just take the paraglider. OK, to zní docela zajímavě, paraglider, tak pojďme to zkusit, to bude hustý, takže i Luan to zkoušela, ale nikdo nepřekonal rekord tady toho šaška, tak pojďme to zkusit. 1.50, to bude rychlovka, tak pojďme ho zkusit. Paraglider, to je hustý. Tak pojďme, asi úplně... No, tak tady jsme to trošku podhlali. Tak tady ty. Je tady ale hodně záchytných bodů, jak tak vidím, takže aspoň něco. Tak, pojďme tady trošku dolů. Nice, tady jsou ty větříky nějaké. Tady bych to docela nechtěl trefit. Kudy? Jo, tudy, dobré. Tak, dobré, tohle zvládáme zatím. Ne, no toto asi můžeme zkusit znovu, zkusíme to znovu, protože očividně jsme to zvládli trošku hůř, tak pojďme ještě jednou, to byl jenom takový testovní pokus, bych to nazval, tak pojďme ještě jednou. Mě tohle připomíná úplně nějakýho Harryho Pottera, ne, jak se tam měli takové ty, já ne, jak se to teď jmenovalo, no Harry Potter, takové ty hry, tak tam jste přesně měli tady takovéhle věci, neříkej, že jsem to netrefil. Dobré, tak to uděláme ještě jednou, já mám teda za to, že jsem to trefil, ale očividně podle hry jsem to netrefil, asi to jsem tím proletěl, ale neproletěl očividně, musím líp. No, mi to ale připomíná každopádně toho, no, Harryho poseroutku. Tak to jsem udělal. Kámo, to bude ještě těžké, tohle bude ještě fakt těžké. Tak pojďme, teď už to dáme, už konec randy, pojďme to už prostě zvládnout a přestaňme tady dělat prostě blbosti, že jo. Nádherně, první padl hezky. Tak musíme opatrně, musíme si furt držet tu výšku, protože pak nám jinak nezbyde prostě prostor a budeme v háji. Tak tady musíme teď opatrně zase, ale těch bodů je docela dost, ty brdě, jak na to tak koukám. Docela fakt hodně. A dochází nám zase energie, ale dobré, teď tu energii. Proč jsem to zase netrefil? Hej, tak jak už to mám proletět? Jako já si myslím, že fakt stačí, jako je to... Že tím proletím třeba nohama, ale asi musím fakt celým tělem. Ty prdio, toto je fakt hrozné. No, tady jsem to teď třeba trefil fakt jenom tak, no, možná pérem jsem to možná tak jenom trefil. A přitom jako se to započítalo. No, zvláštní, hodně zvláštní. Tak a tady už jenom nahoru. Teď nás dej hodně nahoru. No a tady to stejně nestačí, dívej se. Zkusím ještě jednou. Ale fakt to tam prostě nejde jakoby nahoru jít. Zkusím to ještě jednou a potom jakoby to asi vzdávám, protože mi to přijde buď zabugované, anebo mi něco nedochází, ale jak to tam já mám udělat, když mi tam jakoby nestačí ten? Tohle jsem trefil, to se všichni mohli vidět, úplně nádherně jsem tohle trefil. Ale jakoby tam je to asi bug? Nebo nevím, možná mi fakt jenom něco nedochází, ale ty brďo... Já tam nemám vůbec možnost, jak to vlastně trefit. A nikde tam nejsou další ty, které by mě třeba vyzdvihly. No je to zvláštní, uvidíme. To jsem třeba fakt zase ale trefil, kámo. Ok, už já to zkusím ještě tu dma, teď jsem tady rychle sfelnul a zkusím to ještě tady má. No ale... Jo, Aiden to tam nechce chytit, teď jsem to tady objevil, že tady je ještě kousek od toho takhle jeden ten, tak možná musíte jakoby k tomu, protože mi to jinak dává. No a já jsem to zase myslel, protože, ale teď jsem tím fakt proletěl, vy to můžete vidět. Já tím fakt jako proletím, ale prostě ona ta hra to někdy úplně nezaregistruje, což mě to trošku mrzí jako a už mi to štve trošku aj. No po tom debilním kriketu je tohle zatím nejtěžší výzva, jako kterou tady mám, jo. Takže, chtěl jsem to těžší, ještě jsem to říkal, že to chci těžší. Taky jsem to dostal, no. Tak to je fakt bomba. A ty budu si na to stěžovat jenom. Klasika. Ale ne, to zvládnem. Hele, jsem člověk, který dohrál Super Meat Boye. Mě nemůže žádný tady jako padáky, mě nemůžou porazit. Pokud se to dá udělat, tak to prostě uděláme. Cricket se nedá udělat.
Nebo respektive on se dá prej udělat. Viděl jsem už i videa, které na to reagují, jak ho udělat, ale ty vole, to je takový RNG hnusný. To jsem tam, viděli jste to ale teď třeba. Jako, já jsem na ním fakt proletěl, já fakt nechápu, proč oni teda dělají ten, měli by ho udělat radši menší, ten kroužek, a podle mě, jakože autoři, by měli ten kroužek udělat radši menší, aby jakoby lidi chápali a udělat ho víc, jakože z toho můžete dotknout jakoukoliv partii těla, protože takhle, jakože vy tím fakt musíte proletět jako, nevím, přijde mi to takový, že, nevím, mě přijde, že fakt v tom jsem, ještě vidím, že jsem prostě za hranicí a mě to prostě nezaregistruje. No nevadí, tak to pojedeme podle pravidel, nebudeme zkoušet žádný tady pro gamer moves a nějak to prostě půjde, no. Tak, dobré, a teď to pojďme zkusit a jakože naletět z boku, víc z boku. Tak a zkusíme rychle doletět sem, protože tam to určitě nejde. Tak pojď rychle nahoru, Aiden, super. Tak, super, bezva. A letíme znovu, no. Uvidíme, jak to půjde teď. Tak, bezva. Tak, super, Aiden, tohle musíš dát, jestli to nedáš, tak jsi úplně cvok. Dobré, well played, super Aiden. Chválím tě jak svině teď. No a toto vůbec nemůžu dát. No toto asi ještě nedáme, hoši, jak na to tak koukám. My si budeme muset vylepšit padák, toto asi nedáme, protože my jsme byli v půlce. Sotva jsme byli v půlce a už jsme jako měli problémy. Takže my asi potřebujeme fakt ten vylepšený padák. Protože... No, vidíte to, že jo, výzva na háku to taky nemůžeme dát, že jo, protože tam nám zase chybí něco dalšího. Tady ten letecký, jo, dívejte, jak je to 3D, to je hrozně pěkný. Tak pojďme aspoň tady tu skrýž nočních těch, si aspoň odemkneme, když už nic, protože očividně prostě tady ještě na to nemáme úplně. Aprobaci, opět. No, jsme furt ještě malý hovno, Aidne, na to, jak jsme si věřili, že už jsme na tom dobře, tak... Jsme teď zjišťujeme krutou pravdu, že jsme na tom fakt špatně docela. Ale tady máme evakuační kondom. Konvoj. Hele, tady je další výzva. Opravíme první generátor. Kde? Tak musíme se schovat, jo. Tady budeme takhle v autobusu, čekujte to. To je hodně hustý. Tak, super Aiden. Bezpečnou zónu tady máme. To je fakt hodně hustý, my se tady prostě vyspíme tak v autobuse. Tady vedle bude nám zombík. Nebude. Naschledanou. Tak pojďme, zkouška nočního běžce. Tu zvládneme. Pak jsem tam našel teda ještě jeden ten mlýn, tak se podíváme, jestli je jako reálný. A nebo jestli pro nás prostě reálný vůbec není. Jo, tady to asi nemusíme, tady to je parkourový, to není udělaný. Tak, super. Ježíš Maria, tady se musí použít toto, že jo. Tak, super Aiden, hop. To já půjdu pěšky. Ty vole, já jsem to nedal. Teď jsem tam udělal chybu, jinak bych to dal na poprvé. To dáme ještě jednou. Tohle dáme ještě jednou, protože to se dá. To se dá dát na poprvé, tady toto. A musíme být lepší. A používat tady toto hlavně, protože toto je hrozně dobrá abilitka, kterou jsme se naučili. Tak, super, Aiden, hop. Tak, o tom mluvím, Aiden. Super, hop. Krása. Tak, tady hop, znova. Hop, nahoru. Tak, super. A to je poslední kontrolní bod, máme na něj... Ty vole, Aiden, co děláš? Proč jsi toto udělal? Jestli toto nás bude stát ty sekundy potřebné, tak tě plesknu. Ne, dobré, máme to. Zlatáme takhle 46 sekund. Pohoda. No borci, dostal jsem se sem ještě tady k tomu větrnému mlýnu jménem Jalovec, takže Herdin by byl úplně podle mě v sedmém nebi, kdyby tady mohl lozit, takže pojďme na to. Ok, počkáme tady.
Dobré, fú, teď jsme to nějak zvládli, počkej. Aiden, musíme jít teď sem. Výdrže máš hodně, takže to bychom měli zvládnout. Tak, krásně úplně, Aiden. Já si to ještě rychle možná proskoumám. Tak, vylezeme tady už ještě kousíček, já si to ještě zase poprohledám trošku skrz ty dalekohled. A hned se vám ozvu. Ok, něco málo jsem poprohledal, objevil jsem nějaký hromadu věcí zase. A vezeme tady zajímavá oprava. Doufám, že mám v komentech nějakého elektrikáře, který mi řekne, že tohle je legit. Bude mi to moc legit nepřišlo. Jasně, no. A jelikož to nikomu nepatří zatím, tak prostě hold. To tady bude takové suché trošku, no. Hop. My ještě nemáme bot, tyjo, v tom parkouru, to se docela divím. No, každopádně dáme, panové, toto už bude asi pro naše všechno, protože přeci jenom udělali jsme to fakt dneska zase hodně jak svině. A v příštím díle uvidíme, co budeme dělat. Já přemýšlím, jestli hlavní linku dáme, anebo jestli bychom mohli zkusit udělat třeba tady toto. Protože tady máme hromadu tady těchto, máme tady tu třeba elektrostanici, která mi přijde, že bychom ji mohli zvládnout. Máme tady různý ještě tady ty zhozy. Nějaký ty baráčky, toto jalovec tady je, jo, tady je to už asi těžší. Jo, tady je to 5 až 6, 3 až 4, 3 až 2 až 4. Jo, jako tady toto bychom mohli ještě podle mě zvládnout, máme tady ty vodárenské přístaviště, bychom to tady mohli tak pěkně uzavřít. Takže uvidíme, co bude v příštím díle, mějte se krásně, ať se vám daří a zatím čau.